Zdraví vás Jitka Nováčková. Dnes budu vaší průvodkyní a vlastně i zítra městem Kodaň. Letíme, protože my bydlíme v malém městečku, který se jmenuje Silkeborg, a to je asi 5 hodin. A protože tím tam má zítra práci, tak by to bylo trošku náročný, takže se dáme jenom takový hodinový let. Úplně nejmenší letiště na světě a ve vesmíru, který se jmenuje Karup. Na tom letišti je neuvěřitelná jedna věc, kterou vám musím ukázat. Tady v Dánsku funguje Mobile Pay. To znamená, že vy platíte normálně přes mobil, zadáte prostě nějaké číslo. Já nevím přesně, jak to funguje, protože já tak platit nemůžu, mám český číslo. Ale tady to funguje normálně. A tam jsou normálně vystavený prostě automaty, které jsou odemčený, jsou plný, napěchovaný. A je tam jenom napsáno cena a zaplatí na tohle číslo. A ty lidi to opravdu platí. V Čechách? Já nechci být zlá, ale myslím si, že by si každý vzal třeba aspoň proteinovou sušenku domů prostě. Ty vola. Ty vole? Ty vole. Ty vole. No a počasí, tak to je fantazie, že jo? Protože v Dánsku je krásně slunečno pořád. Dobře, v Dánsku pořád prší, takže nám bude pršet i tady. Pršelo nám, pršelo a pršelo. No a teďko už dokecám a jdu si vzít plavky, protože tady je sauna. A já jsem si je vzala na rozdíl od mojí drahý polovičky, takže já si jdu užít svůj den. Včera jsme byli na úplně neuvěřitelném sushi, jmenuje se to Sushi and Sticks, nebo Sticks and Sushi, to dohledám. V meníčku byly vidět obrázky, takže jsem si mohla vybrat podle fotek, což je skvělý nápad, doporučuji. Je to místo, na který se objednáváte docela dlouho dopředu a zároveň tam čekáte ještě třeba 3/4 hodiny, než vás usadějí. Je to takový jako fancy, ale fakt to stojí za to, to bylo asi nejlepší sushi, co jsem kdy měla. Je pravda, že to není úplně jakoby nejlevnější, ale když chcete zážitek a jste v Kodani, tak doporučuji. To určitě nedoporučuji jít na malomorskou vílu, protože já jsem třeba byla zklamaná, je tam strašná fronta, vy čekáte na to, až uvidíte prostě malou suchu malý morský víly. Jo, dobře, jestli jste ji nikdy neviděli, možná to vidět chcete, ale jako asi bych to oželela. No helej, a tady v hotelu sedí bez fronty, no a je to. Chtěla bych nikam jinam prostě. Mějte na paměti, že ono tady nesvítí moc slunce. Je to docela rarita. Takže to, jak to vypadá na těchto videích, vypadá o trochu líp, než když tady většinou prší. Měli jsme jít nahoru, kde bychom neměli špatný kolena. Oba ve stejnou dobu. Když chcete vidět, jak to v Dánsku opravdu vypadá, úplně neturisticky. Tohle je prostě vnitroblok místních. V Kodani tady je nějaký dětský hřišťátko. Normálně stýhárek a tak podobně. To je prostě krásný. Vyrazili jsme do kostela, to jsem si prosadila já, protože já mám hrozně ráda kostely a přitom nejsem věřící, ale prostě ta atmosféra je boží. Já bych to doporučuju, protože to je vlastně, když přicházíte z Kristiansand na Nyhan a to je takhle uprostřed, teď jsem chtěla mluvit anglicky, jak jsem zvyklá. In the middle prostě. No a tohle je Nyhan, to znamená, já vlastně nevím, co to přesně znamená, něco jako nový přístav. To je vlastně to nejvíc z celý Kodaně. You like it? I like the colors. Jak se máš? Mám se. Dobrý? Nyhan je prostě nádherný. Jsou tu barevné baráčky, krásná atmosféra, takový klid, všichni jezdí na kolech, to určitě musíte vidět. To je celý, ono toho totiž za nějakých 24 ani ne hodin stihnout nejde tolik, takže tohle je takový průřez a jestli se vám video líbilo a chcete, abych v tom pokračovala v těchto typech, tak mi napište nějaký komentář a mi tam nechte like, protože to mě bude motivovat a budu to mít jako zpětnou vazbu. Tak se uvidíme zase příště, kufrům zdar, čau.
eyes.